Co všechno v dnešním díle uvidíte? Fil, napíšete x, y, z souřadnice jednoho rohu, potom x, y, z souřadnice druhého rohu a jaký blok, čili jste tady kopat dílu, tak napíšete r, aby to jako udělalo prázdný bloky. A zmáčknete enter a ono to napíše, kolik bloků to odstranilo, neopustavilo. A když to vyšlo, tak není, kolik to bylo bloku? 17 090. A vzniklo toto. Tahle místnost. Tak čau, tady tady ke Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 39. dílu naší survival série, klasicky do survivalu a Leny, co máme dneska na programu? Budeme stavět tu moji vodní cestu, no ne stavět, ale dělat místnost. Jo, a jak bys to chtěl mít, místnost? Něco jak mezi kruhem čtvercem, uvidím jak to bude. Okej, okay. Jinak máme tady zase minulý díl, jak jsme stavili tu rozhlednu, ale v nějakém tady máme zase pár změn, takže vám nejdřív budeme ukázat, nebo oni můžete začít kopat, to budu ukazovat, jak to chceš. Tak já pojdu s tebou, pojď. Tak včera si pouštím stopky, dneska máme pátek, 20. ledna, 5 hodin odpoledne. Ještě najdu ty stopky, krásně vychází slunce tam. Jak Lenny, pátek, máš nějaký plány na víkend? No. Ne? Vůbec? No. Když tam už přináma vidět, že trošku jsme hnuli s rozhlednou. Ten den, když jsme točili ten díl, tak já jsem nahoře potom ještě večer dodělal střechu a tyhle ty změny tady jsou ze včerejška. Čili to znamená z 19. A sami jsme tady udělali tuhle tu cestu, takhle, ukážu vám, jak to máme napojený. Takhle je to napojený, bylo to tady pod ty schody, ale já jsem tady takhle dodělal cestu. Tady jsme udělali, spíš on udělal odbočku do parku. Sázeli po té levé straně stromy. No. A tady ten most byl můj nápad, ale hned nejdřív. Ne, žádný most tu nebude. Pak jsem asi na 4 hodiny musel jít, připojím se a čumím. Most je postavený i dokonce s rozšířeným jezírkem pro vodopády, přesně jak jsem psal. A nevím proč. Chutný. A můžeme využít, toto můžeme využívat jako cestu dolů. A potom, to je všechno z toho stejného dne, jsme tady, já jsem dělal schodiště, tady dostal nápad na vodopády, a jsem pak myslel, že prodloužíme jezírko a uděláme přes něj most, aby ty ještě vodopády... Musíme tu dodělat okna potom. Jo, kde? Prostě tam chybí okno. V tom druhém patře, myslím. Jo, počkej, jsem schválně podělat. A jo, on jich tady chybí celkem víc. What the fuck? A tady už jsou? No, nedělá se za kamerou. A portní se? Co? Už jsem se taky psal. Co tu máš? Co to je? Lenny, co kdy to tu je? To je taky ze včera. Mhm. To jak jsme stavěli tu věž, tak jsem to tam dal. Jo, no co? A tam to je, to jsem se inspiroval z jedné hry, jestli je, znáte Assassin's Creed, tak tam bylo, na věžích byly vždycky taky výstupky a jste prostě skakali do sena, no, ale o seno bysme se tady zabili. Taky o čem říkám? Já jsem měl nápad takhle prodloužit jezírko, aby ty vodopády měly kam týc a udělat tady most, aby to teklo i ten druhej. Měli říkal ne, a pak najednou říkám, připojím se, ale je to hotový přesně jak jsem psal. Klasika prostě. No, čili to jsou jediný změny, ale teďka ještě jsme začali natáčet, tak on trošku už kopal v tom vodním tunelu. Že? No, trošičku. Malinko. Jak vidíte, že se ruky nápomaličku mizí? Tak byste měli psát. Hm.
Tak ještě ten díl nevyšel, takže. Počkej, Lenny. No? My tu nemáme banery na té cestě? Asi ne. Teď na to koukám. To se potom dodělá. OK, ale tady teďka jsme začali točit. Udělal takhle schody dolů. Do jaký to chceš hloubky? Takhle? Počkej, tu jsme v 56, já bych to dal na 50. Ať je to vyrovnané. Takže ještě 6 bloků. Tak. Počkej, ti to zakrompáč. Aha, to je ten fotčel, počkej, já ho jdu odložit. Ať se zbytečně ničí. Tak. Tak. No, to bylo štěstný, můžu vypadat. 53. 52. A tady jsme na 51. Tak to mám nějak vyklpej. Chtěl na Skypeu nerušit. Tak, dobře. A jo, za to, že jsme tady banery měli, tyjo. Kde jsme? No určitě jsme tam měli banery. Čekej. Na co? Čekej prostě. Klasika, ale nejde zase někam šel. Teďka, který to je, myslím, že tenhle. To je ten můj krompáč. Klasický nakopání. No. Uvidíme, jak to bude. Žádný už se vám prokopal. Lukáš, jak se tady prokopal? To ještě hluboko, dobře, to už moc není. No. 50? Jo, 50. Dobré. Jinak tohle bude místnost na naše... Nevím, jak to říct, okamžiky slávy. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. No, tady možná i ta velikost mohla stačit. No. Teďka takhle, takže... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak a udělá to jako do takového půlkruhu. Tak. Chci zkusit to klidně nějak propojit, no to bude snadná. Počkej, jaké je tady to úroveň? X minus 317, OK. X minus 317. Jsem zpátky. 15, jasně. A proč to kopeš? To je moje. Ježmarja, já zkouším já nějak, chtěl si do půlkruhu, tak si snažím udělat nějaký půlkruh. Ale co stejně nějak bude ještě větší? Je to 10, 10, 12 aktuálně. Ty cesty. Na každou stranu. Děkuji, když se na to pojáš, jako to potom bude dost velký, sorry. Dobré, tak ty můžeš jít ukazovat ten zbytek novinek. To je všechno. Jo, cesta v nedru. Víte, už je přece hotová. No, to jsme dělali včera, ale ne na videu. No dobře, tak udělali jsme. Jako, ale nevím, co na to mám jít ukázat, prostě můžu akorát říct, že jsme dělali cestu v nedru. K tomu podvodnímu chrámu. Proč to si? Takhle. Pokud by chtěl si půl kruh, nechtěl si čtverec. Neříkám půl kruh, já říkám kruh mezi, jakože kruh a čtverec. Ne půl kruh.
Já si prvně vykopu čtverec a pak jistě nějak budu dělat zdi, takže... A to vidí, jaký kopeš čtverec. Zdeníš tady ty dva bloky. Vidíš, a nic neřekneš a... bum. Tak. Zakrát já borda. Aha, tu jsou ty svině, bacha. Jsou ve fišové. Hej, ale ty víš, mě tu serou. Jsou všude. Ne, a nacházejí se náhodou u toho, u pevnosti. Ale můžou být i v horách, a my jsme v horách přece. Jako je pravda, že jsou v pevnosti, to jo, ale myslím, že od 1.3 nebo 1.4 se můžou generovat i normálně v horách, tyjo, ty šutry s nima. To je jako emeraldy. Tak, to si vezmu, to se bude hodit. Torče. Tak, dobré. No. Tak. Jo, dobré, tady to už vlastně nic. No, tak máme obdélník. A mě je čtverec. Je to 10. 13 to je. Tak 13, no. Ale jsem možná... No vlastně se počítali tady, já jsem se počítal tady od toho. 13... Na 10. 14, 15... Takže ještě tady ty dva bloky. No. 11, 12, 12, 13, 14, 15. Tak. Hej, zase ty myši tady. Tak. To koupeš i tam? No, a ať to je 15 na 15, ne? A tu druhou ji taky máš? Jo. Jo, už tam je prodloužený asi. Jak já ty myši nesnáším. Krysy, nebo co to je? Co je silverfish v překladu? Víš? Silverfish? No. No tak silver je to, ne? Stříbrný, nebo stříbro, no. To vím. Stříbrná ryba. No to je teda dává smysl. No nevím, ale prostě to by ti tak aj přeložilo, že? Stříbrná ryba? Mhm. To je tam zajímavé, když se nevíš, jak to vypadá, to má s rybou společný, ale to je jedno. Co mě to zajímalo, jak na ten název přišel silverfish? To... Stejně ještě musíme vykopat stop, jak to bude šít mi vysoký tu místnost? Sleduješ Nakashiho? Ne. Hmm. Takže já musíš hezky popsat. On prostě, on to měl až na úrovni jako nula, místnost velkou. No. Prostě musím... čtverec, aby... Aha. Ale to vypadá spíš jako obdelník. Je to obdelník, jak jsem to říkal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
29, 32, 33. No, a tady to je kolik? 15? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No, a tady to máš 33. Už víš, proč to je obdelník? No já vím, bo to se musí chceš prodloužit. 20 bloků ještě, ty vole. Ale jak to zrobit, aby by to byl normálně sudý, sudý? Už prostě sudý počet bloků, jsi chtěl říct, ne? Prostě sudý číslo. 2, 4, 6, jakoby. No však jenom sudý čísla, ale to říkám. Počkej, jo, když tam kopnu, to je 34, když tam kopnu, to je 35. Musíš kopnout jenom na jednu stranu. Takže pak to vlastně bude souměrný. No. Takže to asi nemůže být. Sudej počet. Proč potřebuješ sudej počet? Nebo... No tak se to aspoň líp počítá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Je to 15 na 15, takže proč to není? Počkej, a co to? Proč to je 30? Když sečteš dvě lichý čísla dohromady, vyjde ti sudý. Takže na každý straně je to prodloužit o nějaký lichý číslo, třeba o 3. Tak to budeš mít celkem o 6. Ale to je jedno, že to je 33. Ale hlavně ať to je čtverec, protože to je kvůli tady té cestě, víš? Jo. Tak počkej, jak já už to začal prodlužovat, tak... Že tady to je 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, tady to je 30, 1, 2, 3, teď to je 33. No, tak kopem. Ty vole. Ach jo. Měl do místy entička, jestli ještě na nějaký máme. To můžeš dát klidně do timelapsu. Tohle? Já připojím na mě to, jak jsme se sekrem kopali sklad. Nebo něco podobného. A no to nebylo tak velký, a to myslím byla poloviční místnost. Ale taky to byl čtverec. Stejně ani nezapomeň, že ještě musíme dělat strop, nebo pochybuji, že to chceš mít takhle dva bloky. A já vím, že musíme dělat strop. Ne. Takže tě, když tam si strany, tak já pojedu tady odsaď. A je co jednodušší, kopat to... ...na dílku nebo na šířku, co myslíš? Co je rychlejší? Já nevím, jako mám 4 řady. Já 2, takhle je prostě 2x2. A blížím se jako k tobě, takže. Dneska ti vlastně praxe skončily, co? No. Měli jste nějaké zakončení? No. Ne. Ty dva bloky mám ledy, či já půjdu tady ty dva. Ahoj. Nazdar. To se dlouho neviděli, co? A jestli výhoda? No. Aspoň se těším nějaký uhlí a železo. Už mám půl staku uhlí a přes tak, no ta půl staku železa a přes staku uhlí. Takže se budeme moc pálit. Tak. Hraje mi hudba, že aspoň něco. Když něco teďka hraje. No. Máš vypnutý? Jo. Proč? Nevím. Já jsem si to na to nezvykl. Na co jsi se nezvykl? Na zvuky nebo na melody? Na hudbu. Takže na melody.
Jo, ty máš torče, že to je dobré. Na to ještě tak zpět tu díru. Tak... Kdy to ještě? Ty vole. Tak já pojedu tady ty dva bloky. Máš ten průpás se štěstím? Mhm. Jak si se dá stranu a to zbytečně ničí? To je jedno, já to stejně potom opravím a je tu jeskyně. Jo, osvícená ne. Máš torče? Jo. Tak. Tak zatím nech. Jo, já tu já nechám. F3, F2, můžeš se k teleportnout? Zadějíš no. Tak to díru, já se portnu. No ty tě můžeš portnout, ty už to máš v tý kazech. Díky. Víš co, že se tam někdy můžeme zajít podívat? Tak to znamená, že už nemůžeme kopat do země, že můžeme akorát strop nahoru, jakoby směrem. Ne dolů. Co tam tak je? Tak dolů, dolů jako bychom tež mohli kopat, že? To by se, to není problém to potom zadělat. Dobře, ale to zbytečná práce navíc. Nahoře by teoreticky nic být nemělo, tam toho tolik není těch bloků. To jenom prakticky zadělá. Tak. Ach. Další. Ale dobrý, už to moc není. Já jdu tady ty. Už jim jak nazvu dnešní díl. Chceš to říct? No. Kopání, kopání a zase kopání. Dneska to asi nic jiného nebude. Bacha, tady je ta ještě ta díra, jo, tak ať to nezahučíš. Tak. Ale uhlí jsem našel. Tak já jsem na konci. Ještě tenhle blok. Takhle. Jo, díky, ty to vykopeš. Pozor. Tak já to ještě tak skopnu. Je díra. Tak. Tak. No, tak. Ani hotovo. Ještě strop. No. Co na to říkáš, takhle stačí místnost? Jo, je to čtverec, je, ale teďka přemýšlím. Natičím. Čekej. No, no, všechno jsme vykopali. Za 22 minut. Že udělat pár bloků nahoru, jo. Tak asi tak. A pak bych tady to schodiště prodloužil dolů. Ta místnost by se ještě kopala dolů. A třeba by si vylezl někde zhruba uprostřed dole, jo. Třeba tady by končily schody dole, jo. No. A takhle by byly prostě sloupy a tam cedulky. Jo. A třeba by tam mohla být nějaká místnost ještě. On tam měl třeba udělaný taky mega sklad do kolečka, úplně pěkný. Ten vchod vypadal jak truhla třeba, jo. Tak. Můžeme potom design dělat za kamerou. Takže přemýšlím. Určitě prvně nakopem strop, takže. Tak neříkal jsi, že ještě dolů? Pojedeme? Prvně ten strop, jak se tam asi dostaneš potom? Jo, takže dva bloky jedem. No zatím, já nevím kolik, jak to bude vypadat. Jo, já bych to nechal dva bloky.
A budeš tam potom ty vodopády, jak jsem ti říkal, u toho schodiště? Mohlo by to vypadat zajímavě. Ani. Uvidíme. No já myslím, že se mohl však teďka i vykopat nebo ne. Že jsem to vždycky mohl napojit na tu vodu, co je teďka v tom tunelu. Ten proud by tam vystačil. Takže by se to dalo. Já jsem si vykopal tuhle tu vajnu a je u tohle. Ty, pěkně jsme to tady přetvořili, co? No. Víš, co by bylo zajímavý? No. Ťukat si do kreativu tenhle seed. A jít se podívej, jak to tady vypadalo na začátku, když jsme sem přišli. Můžem. Víš co, to jsme třeba mohli potom udělat, až bude poslední díl? Že jsme potom udělali třeba ke konci krátkej střih? Ozvali bychom se z kreativu, kdybychom letěli tady na tu naši plochu se podívat. Co ty na to? Až si, tyjo, tady je teďka věž, tady je rozhledna, tady je nádraží, tady je přehrada. Prej tady byla trhlina, že si to nepamatuju. No. Ale já taky se pojádám na tu trhlinu, jak vypadá, my jsme ji předělali. Já mám pocit, že jsme tam taky docela předělali tu trhlinu. Že nebyla taková, jaká je teďka. No ale bylo by to docela zajímavý. Chtěl bys to takhle potom udělat? Jo. Tak, ale bum bum bum, ať to je. Ach jo. Tak nás máme velkou zásobu šutru, těšíš se? No. Kolik už tam je plno, jedna nebo dvě truhly? Jedna a půl nebo dvě. Já? A kolik tam je celkem? Čtyři? Já nevím. Přinejmenším budeme muset udělat asi... Větší sklad. Větší... Kam ho zvětšovat? Dolu. To se jediná možnost. Taková dolu moc nemůžeme, že pak by se na ty horní druhy nedošáhlo zase. Takže se jako ne, dolu... něco, co máš ty. Ve svým světě. Jo tak, ty myslíš víc patrový. Asi jo. Tak, ještě tam místo je nějaký, takže... Tenkrát jsme to udělali docela velký, ten sklad. Já si myslím, že ten sklad ještě chvilku vydrží. Takový, jaký je teďka. Větší co já vždycky. Ty leny. No. Za 6 měsíců. Už tenhle ten svět budeme mít rok. Přijetí ty, že už to je tak dlouho? Ne. Ne? Jak bys řekl, že to je dlouho, když si takhle... ...co to probereš? Já nevím. Tak odhadem. Odhadem. Já bych řekl, že víc než rok. Jo. Tak já to... Budu mít asi pomáčku vykopaný. No ještě chvilku asi jo, ale... Už jsem za půlko. Už mám vykopanou víc jak půlku, jak to vypadá s tebou. Já už budu končit za chvíli. Tak ještě potom použiješ dokopat, když ještě něco dostane. No. Tak.
Já jsi tady mám ty myši. Já čo si myslím, že se mi třeba ty bloky nějak ty vrátí, jak se ti teďka občas stává jako peš? Ha? Ne, teď. Já mám plno. Jak jsi na tom ty s místem? Plno. Taky? Už nezbíráš? Ne. Jejejejej. A to jsem měl prázdný inventář. Ne, taky, já jsem kromě nástrojů neměl nic. Trošky jsem si vyplácal hnedka na začátku. Já asi budu končit... Ty. Teď jsme před chvilku začali. Pane. No? Teď jsme před chvilku začali. Ale ne, že budu končit tak v 6 hodin. Bo musím jít zepsat a pak už nepůjdu hrát. Ne? Takže bychom když... Máš když tak zítra čas o víkendu? Ještě nevím. Asi jo, ale... Já ti ještě napíšu. Víš, jak děláme tu místnost spolu, víš jak. Jasně. Já ti ještě tak napíšu, ale... Asi jo. Určitě jeden den to vyjde. Ještě si... Máme natočeno 30 minut, čili to do těch 6 tak akorát vyjde. Abych hodil tak jakoby ke konci střih, ať to není všechno jenom kopání a vykopali bychom to mimo kameru, co ty na to? OK. Že by to bylo ukázané, jak to je vykopané. Už. Posledních pár bloků tady mě zbývá. Já už to mám. Jo. Jak můžeš dokopat tady ten poslední úsek. Tak. Ale to si myšlete, co jsou tady pozdám, já už je nezbírám. No tež ne. Můžu se respawnout, nehodí ti to? Ne. Jaká tady to nesnáším. No to se mi ještě vejde. Tak. Ježiš, tady toho je. Pak se někdy mají vracet bloky. No. Tak já bych udělal střech a vykopal to dolů. Jo, chceš střih? No, stejně si musíme. Je prázdný ty inventář a pak to jde dál nebude, tak moc to udělá, máme 32 minut. Když teďka uděláme střih a to je zhruba těch 6, než to vykopeme. Že... Nevím. Ale krumpáč už mám jenom v půlce. Na chvilku mi odejde. A zase ho měl plný. Tak. Popovat se teda do baráčku. No pojď udělat střih. OK, tak jo, děči, my uděláme krátký střih. A ozveme se, až to bude vykopaný. Tak, čuji. Pro nás to bude vteřinka, pro nás teďka bude ještě tak 20 minut, co? No. Tak zase po střihu. Čus. Čau. Taky na mě. Tak lidi, jsme zpátky, dotáčíme to teďka teda až po 2 dnech, čili dneska máme neděli 22.11, 3 odpoledne, tak a
Jak jsme říkali, tak to máme vykopaný, ale už tam trošku navrhnul schodiště a navrhnul, aby všude mohli vystoupit, takže vám to teďka budeme ukázat. Jinak, nakonec jsme to nekopali, ale použili jsme příklad fill, který vypadá takhle. Fill, napíšete x, y, z souřadnice jednoho rohu, potom x, y, z souřadnice druhého rohu a jaký blok, čili jste tady kopat dílu, tak napíšete r, aby to jako udělalo prázdný bloky a zmáčknete enter a ono vám to napíše, kolik bloků to odstranilo, neopustavilo. A když to vyšlo, tak není, kolik to bylo bloku? 17 090. A vzniklo toto. Tahle místnost. Juhu! Co jsi to tady postavil? Vodopad. A chci si vzít svoji vodu. Tak oči. A tady takhle jsme rozestavili, nebo spíš on rozestavil, že to je podle jeho. Rozestavil takhle sloupy. A vždycky, kde je ta větší mezera, tak tam by byla potom nějaká cesta někde jinde. Tu naproti schodišti a tam jak je Lenny teďka. Takže už to přestává, tak jo. Čili Lenny asi to můžeme jít ukončit, ne? Co? Tak pojď třeba sem a ti hezky vidět, co jsme udělali. Pomocí příkazu, že se omluváme, že jsme to nekopali, ale kum by se chtěl kopat 17 000 bloků, že? Počkej, já tam dám ještě rychle torčky. No. Chceš je dát? Já jsem je pozbíral, takže ne. Já mám. No i taky tady máš. Budou se ti hodit. Takže říkám, použili jsme, teďka si žádněte do mysli, já pro trošku lepší představu, 17 000 bloků je něco kolem 13 staků, čili teď se jen komu by se chtělo kopat 13 staků šutru. Nám teda ne. Takže doufám, že vám to takhle moc nevadí a to proto je ten díl bude všechno, děkuji vám za skinutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud se budete ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Ciao.